Máte rádi guláš? Lidé ve Tvrdonicích ano, a proto se tam letos, stejně jako minulý rok, konal Guláš Fest, ve kterém spolu soupeřilo 12 týmů o to, čí guláš je mezi lidmi více oblíbený, a zúčastnili se jak místní, tak přespolní kuchaři. Loni jsme ve Tvrdonicích zkusili poprvé uspořádat tady tuto akci a protože měla mezi návštěvníky veliký úspěch, tak jsme se rozhodli pokračovat. No a je vidět, že opravdu tady tyto akce jsou mezi lidmi populární, protože loni jsme měli 8 týmů, letos už máme 12, máme tady víc přespolních týmů, z Prušánek, z Týnce, z Hrušek, zapojili se místní organizace, místní firmy a vidíte, že zatím se ještě nevydává, ale už je tady plno návštěvníků, takže doufám, že se akce opět vydaří. Ve Tvrdonicích se letos vařil například fazolový, zabíjačkový, pivní a spousta jiných gulášů. Týmy se snažili hlavně zaujmout svou originalitou, aby pro ně lidé hlasovali. V čem je váš guláš výjimečný oproti vlastně ostatním gulášům, co jsou tady? Protože to je jediný guláš, který tady vaříme, je fazolový. Všetci mají hovězí nebo divočinu, masový. Jo, máme prostě fazolový. My jsme fazulňáci, takže fazolový. A myslíte si, že budete u lidí oblíbení s vaším gulášem? My už jsme dávno. Zatím jsme vždycky jo, prodali. Protože guláš je specifický, prostě to je... Ten je dobrý, vždycky. Zatím jsme vždycky prodali. A zeptali jsme se i jiných týmů, například týmu A je to. Náš guláš je výjimečný už tím, jaká jsme složená partia a jakou jsme do toho dali energii a jedno s druhým. Jo? Takže naše schopnosti, chodíme guláš vařit už delší dobu a náš styl vaření je trošku jiný v tento guláš. Si se vaříme dnes segedin, vaříváme i hovězí, ale letošek je výjimečný tým, taky segedin dlouho nikdo neměl, protože naše ingredience jsou takové, které nikdo nepoužívá. Můžete říct, jaké to jsou, nebo je to tajné? No, moc bych to nenaznačoval, máme tam různé věci, jsou to různé věci z Maďarska a takhle, ale nebudu to rozšiřovat. Jaké konkrétně ingredience to jsou, nám sice neřekli, za to nám ale řekli, proč si vlastně vybrali tématiku pata a mata. No, protože v jednoduchosti je síla, prostě patamaci vždycky dokázali poradit. Kdyby jsme něco zkazili, vždycky to nějakým způsobem dokázali opravit, takže patamat. V čem je váš guláš výjimečný oproti ostatním? Nevím, či bude výjimečný, ale je každopádně dělaný z domácích produktů, jak je mozeček, ledvínky, játra a trochu vepřového masa i tam. Takže taková hodně zabíjačka. Zabíjačkový, výloženě zabíjačkový po domácku, jak se dělával, když babičky zabíjeli doma prasátka. Tak jsme ho pokusili se tak udělat. A myslíte si, že budete u lidí oblíbení s vaším gulášem? Samozřejmě, jako v to věříme. Proč jste se vlastně rozhodli zúčastnit? Protože rádi vaříme a rádi podpoříme vždycky nějakou kulturní akci. Jestli to je v domácí vesnici nebo okolí. Na této akci ale bylo hlavní, aby lidem guláš chutnal. Já jsem měla tady od hasičů ten vepřový a byl výborný. Guláše jsou výtečné, všechno je tady a je vlastně okolí celkem fajně udělané, takže úplně super. Guláše jsou dobré, zatím teda co jsem ochutnala, tak mě chutnaly všechny jako takto. Chutnal vám guláš? No určitě, první jsem si dal kančík, dančí, pak jsem se stavařský, snědl jsem pět. No tak jsem velmi spokojen, tahle tradice, která je, loni jsem tady byl a dneska je to daleko víc lidí a je to opravdu výborné tady. Naše se nám tady líbí. A můžete říct, jaký guláš vám chutnal vlastně nejvíc? No, já bych řekl, že ten stavařský. Vy jste říkali, že jste dojeli z Šumavy, co vás vlastně dostalo na tuhle akci? No my jsme nevěděli, že tady bude tahle akce, my jsme vlastně přijeli včera, jenom že jsme přišli do... Ubytovali a šli jsme do sklípku a dost... Na vaší regionální televizi jsme nás zaujímala upoutávka na dnešní akci vaření kotlíkových gulášů. Takže jsme nelenili, zrušili jsme dnešní program, měli jsme jít na celodenní výlet, ano. Až jsme na guláš. Kromě ochutnání gulášů se ve Tvrdonicích objevila i kapela, prodávaly se knihy z místní knihovny a děti si mohly namalovat obličej, aby vypadaly jako Spider-Man, nebo si zaskákat na skákacím hradu. Guláš Fest je zábavná kulturní akce se vším všudy.